hodina bude S-faktorová, budeme se hodně protahovat, naučíme se nějaké základní prvky, co bude potřebovat v další choreografii. No, takže to bude takové vláčné, ale nebudete se i u toho jako celkem dostat. Takže jo. Tak já začnu s tím představováním, jo? Začneme třeba tam vzadu. A nejlepší je, že já nebude stát, co jsou úplně vzadu, co se mě bojí. Ale jinak jsem teda z těch místů a byla jsem na tu semináři. A u koho jsi byla? Jak jsem tu zeptat? Jak si pamatuješ? Tomu taneční centru na Václaváku, takhle jako... Jo, nepamatuješ si lektorku. Jaká? Zrzavá? To nevadí, jo? Prostě ta semináři, jo? Tak, děkuju, tak to je Soňa, jo? Jste věděli. Kdo jste? Pognáli. Nepotřebuje se uvolnit. No, děkuju, takže Katarína, jo, to je Katarína, může popokovat. Tak, Ahoj, já jsem Vítka, jsem z Prahy a nevím vůbec nic o tom. a ne, ty vůbec nevíš, co to je, Tak jako hodně jsem si měla říct, wow. Židle, že tady bude, ale nebude mít. Takže, Soňa Katarína. Jsou Andrea, s Ankou a tak Andrea, Soňa, Katarína, Jitka, Andrea. No? A Hanka. Tak, já jsem Zíková a To má Karmen Hruška. Jo, tady má. Hanka. Hanka. Tak Soňa, Katarína, Jitka, Andrea a Hanka. Kdo se to vlastně ještě? Já jsem Daniela, přijela jsem z Pardubic, jinak jsem taky z místku a s Firdens nějaké zkušenosti mám. Jaké? Já bych to nechala u toho, že nějaké zkušenosti mám. Dobře, tak jo, tak tajemná. Tajemná Daniela. Tak, prima, takže Soňa, Katarína, Jitka, Andrea, Hanka a Daniela. Tak, já jsem Martina, učila jsem skřivený způsob u Brna a zase budu 2 semináře u vašich kolegyňky takže Martina. Soňa, Katarína, Jitka, Andrea, Hanka, Daniela, Martina. Tak, já jsem Dača, přijela jsem z Daňkou a se Saňou, jsem z Brna, ale teďka žiju v Praze. A jsem na to úplně stejně jako Jitka, takže kromě toho, co mi ty řekli v autě, tak Výborně, všechno dobře. ale jako myslím si, že to je. Tak, Ráda si vyšla věci. Hlavní větší zájem byl, nebo takový jako byl, jestli jako Co na mě třeba prásný. zkouško, jo? To nebylo, že já jako vidím, já mám zkušenosti jako s
s jiným tancováním, takže já jsem se na to pořád dívala jako na sport, což postupně odbourávám, protože jsem volala ještě dneska ráno Soně, jestli si mám brát ty tenisky, ona ne, prosím tě, to se tancuje jako fakt pomalu. Tak jako teď nevím úplně. Jako, jo, takže já pořád, teď jsem si chtěla udělat culík a dát potítko a holky na mě, prosím tě. Takže já se jí postupně odbourávám svoji ignoranci, tak se na to já se na to pořád jako podívám jako na sport, protože jsem dělala tancování závodní prostě a mám tendenci to tak jako Takže Verča, jo? Soňa, Katarína, Jitka, Andrea, Hanka, Tatiana, Martina, Verča, A když se pomícháme, tak to to už je vždycky takhle. Tak já jsem Katka, přijela jsem dítě a žádný zkušenosti taky nemám a vůbec nevím, co to je. Výborně. A jinak přijeli jsme z Prahy a jinak pocházím z Láska v Lečíči. Děkuju. Takže Katka. Jo, já už to přestanu odříkat, protože už se ztratila, to vezme vždycky takhle odsud. Katka. Tak já jsem Anička, přijela jsem z Prahy, přihlásila jsem to tak ze dne na den, takže nic moc nevím, vím, že to jsou nějaké základy striptizu, ale nic jsem většinu. To jsem tak jako si zapamatovala z těch otázek a jinak nic nevím. No zase. Tak dá se to tak taky říct. Takže Anička. Katka Anička. Jo? Anička, Brno a nic nevím o Flashdance. Jo. Ani nevíš, že to je nějaký striptiz. Ne, já vůbec ne. My jsme hledali nějaký víkend na Veličovce. Takže nic nebylo. Tak nám nabídli ten víkend po. A řekli jsme Flashdance, to zní dobře. Tak to je hrozně zajímavého, takže jsme se my tři vydali sem a vůbec nevíme, vůbec jsme netušili představu, takže bez očekávání. Eliška. Jo? Katka, Anička, Eliška. Tak. Tak já jsem Monik, my jsme přijeli s Eliškou a s Janičkou. Já si myslím, že hlavní důvod je, že jsme před 14 dny byli ve Velkých Bílovicích na akci ze sklepa do sklepa, to znamená nám to tak nějak víc. To nás tak jako navnadilo, že budeme dělat něco jiného, než chlastat a ještě se hejbat. A tak bylo to takový, jako, že se něco naučíme, poučíme, využijeme a nevíme o tom vůbec nic. Takže Monik. Jo. A nemáme už nemáme co, už nemáme taky, jo. Ale je lepší, když si to pak rozpustíte, mohli mávat. Tak, Katka, Anička, Eliška, Monik. Tak já jsem Jana, jak už řekla Eliška a Monika, přijela jsem s Eliškou a Monikou. A no, jsem zvědavá, no, těším se na to, protože neznám vůbec, nemám žádné zkušenosti. Tak, teď mám výpadek. Katka. No ne, Jana. Pardon, tak. Takže ještě jednou. Katka, Eliška. Anička, Eliška, Monik, Jana. Tak, já jsem měl Daniela. Takže Daniela tady máme dvě. No. Ještě nějaké jméno tady bylo dvakrát. Katka. Ale Katarína Kateřina. No. Takže Daniela. Jsme Brna s Venčou, o Flashdance taky nic nevím, takže se nechám překvapit, když prostě odpočnoucí a z toho stereotypu pracovního super. Děkuju. Daniela, Katka, Anička, Eliška, Monik, Jana, Daniela. Tak já jsem jenom Jana. Jana, tak Jany máme dvě. Chtěla jsem teda z Brna a chodím v úterý k tobě na Flashdance. Tak strašně hodně. Takže to už bys měla něco vědět. Jo. Dobře. Tak. Teď jsem to zasekla zase, už mi to nešlo už. Jana. Že? Jana. Katka, Anička, Eliška, Monik, Jana, Daniela. Tak a teď se jsme ještě tady. Máju, kameraman.